Listopad je tady a s ním i nový Metrobus Express. V předchozím měsíci sice nezačaly žádné výluky autobusů, tramvají nebo vlaků, ale přesto se událo mnoho zajímavých věcí, které vám v dnešním Expressu představíme. Pohodlně se usaďte, listopadový Express začíná. Trolejbusy se vítají s Prahou, Praha se vítá s trolejbusy. Ano, je to tak. Po 45 letech máme v Praze zpátky tento dopravní prostředek. Dopravní podnik hlavního města Prahy totiž chce postupně ekologizovat autobusovou dopravu, což se už projevilo například testováním několika elektrobusů. Teď se začal testovat nový typ, který se nabíjí nejen na dobíjecí stanici na Konečné, ale i za jízdy s trolejí. Nové trolejové vedení stojí v Prosecké ulici mezi zastávkami Kundratka a Kellerka a pro účel testování byl zapůjčen trolejbus SOR TBN 12 z Brna. Zatím probíhá testovací provoz bez cestujících, brzy však přejde do ostrého provozu a bude jezdit na lince 140 mezi Palmovkou a Letňany. Další část Středočeského kraje se od poloviny listopadu stává součástí pražské integrované dopravy. Tentokrát je to zcela jiným směrem, než se dosud integrovalo, a to Kouřimsko a Kolínsko. Výrazně tak bude rozšířena linka 421, která dnes jezdí v trase Horní Kruty Kouřim, a to až do trasy Sázava, Kouřim, Kolín. Návaznost na tuto linku bude nejen v Kouřimi, ale hlavně v zastávce Žďánice u Jánů, kterou obsluhuje linka 381 z Prahy do Kutné Hory a kde budou na všechny spoje zajištěny garantované přestupy, včetně čekacích dob. Prodloužena bude i stávající 422 z Českého Brodu do Kouřimi, a to přes Třebovle a Plaňany do Kolína. Zavedena bude nová linka 424 z Kolína do Kouřimi, přes Toušice a také doplňková linka 450 z Polních Voděrad do Vrbčan. Kolín bude v 6. tarifním pásmu. Vlaky do Kolína zatím integrovány nebudou, s tím se počítá až v prosinci. Máte rádi počítačové hry s tématem vlaků? Začátkem října vyšla nová česká hra Mašinky. V této hře budujete železniční infrastrukturu mezi městy, přepravujete cestující i náklad a plníte přitom nějaké úkoly. Hra je velmi dobře zpracovaná, má velmi reálnou grafiku, avšak stále je ve vývoji. Je tedy možné očekávat, že v budoucnu bude ještě propracovanější. Koupit si ji můžete na webu www.mashinky.com, přičemž stávající cena je přibližně 25 euro. Nejedeš na černo? Všimli jste si tohoto nápisu na dveřích autobusů dopravního podniku? Ano, Praha se snaží přinět cestující k tomu, aby za použití veřejné dopravy platili a nevznikaly tak ztráty na jízdném kvůli černým pasažérům. Jako první opatření byla zkušebně zavedena pokuta za polovinu. Pokud je cestující přistižen bezplatného jízdního dokladu a je mu tak udělena pokuta 800 Kč, tak pokud si do 5 dnů koupí roční kupon na pražskou MHD za 3650 Kč, bude mu pokuta snížena na polovinu, tedy na 400 Kč. Více informací najdete na adrese www.nejedesnacerno.cz. Ropit představil novou aplikaci PIT Info. Nahradit má stávající aplikaci DPP Info a umožňuje vyhledat spojení odkudkoliv kamkoliv v pražské integrované dopravě, včetně informací o výlukách a také o zpoždění spojů, vyjma spojů dopravního podniku. Nabízí také mapu zastávek, včetně umístění všech nástupišť, odjezdy z nich a také informace o parkovištích Park and Ride. Sledovat se pomocí ní dá i stav bezbariérových zařízení nebo vyhledávání schémat linek i přestupních uzlů. Aplikace je zatím ve verzi beta, ve které poběží přibližně měsíc a v budoucnu by přes ní měli jít i nakupovat elektronické jízdní doklady. K dispozici je zdarma pro Android a iOS na Google Play nebo App Store. Na Veleslavíně chybí eskalátory k zastávce autobusů na letiště. Dobrá zpráva je ale ta, že začátkem listopadu se začal konečně eskalátor stavět. Kvůli tomu je však uzavřen výstup k této zastávce a autobusy 119 a 225 jezdí ze starého obratiště ve Vokovické ulici. Pokud vše půjde podle plánu, eskalátoru se dočkáme v dubnu příštího roku. A to je pro dnešní Express vše. Nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat svoje hodnocení, sdílet, lajkovat, odebírat náš kanál a u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj! We'll be right back.